Tak Luko, Luko, počkej. Ano, ano, pojďme, ano. Pojďme se ukázat pěkně. Ano. Jak jsme pěkní. Ano, já jsem ten žlutý, tenhle ten. Jo, neukazuj na mě, a já vole. Jsem tenhle ten okřídlenej Hulk. Okřídlenej Hulk. Ty jsi takovej vosí vězeň. Ano, s pytlem na hlavě, ty vole. A tady je to nebezpečí, jo, tady pozor, jo, Lukáši. Jediný, co je nebezpečí... Dobrý. Jediný, co je nebezpečnější, jsou ty kontejnery, snad už. Ještě, že máš křídla, no. Já jsem tě až jako nechtěně, nebo jako, byl to dobrý, ale jsem nepočítal vlastně, že tě tak přes to otevřelý dostanu. No ty jo, docela. Škoda, jako že jsem taky jako rychle zvednul. No jo, no to víš, já jsem si dal steroidy. Já, i když to vypadá, že ty máš steroidy. Pojď, ukloníme se, tak. Hau. A ne, aboj. Boj se, a boj se. Ne. Boj se. Tady to bude aspoň takový... Wow, pozor, ty vole. Yes. Ty vole. Oproti předchozímu metru, no. Tohle bude takový... Ty krása, kam padá? To je vysoký věžák. To je vysoký... Ty vole. Co je? Nevím, ale jsme... Hele, výtahy. Jsme do... Ale tam jsou ty výtahy. To jsou asi oni, víš? Hele, kámo, ty vole, nevím, no. Třeba furt ještě padáš. Možná, nějak si to... Teprve, ty střechy teprve ještě. Třeba se to ještě nějak srovná. No. Není to nějaký reset třeba. Ty nemůžeš ovládat? Nemůžeš skrčit? Ha, nevím, tak můžu někam být a no, tak zkus. No. Vyhrál jsem. Já? Jo ty? Tak učím. Ty tam padáš dole. Ty balonky jsou nějaký vůglí. Jo no. To super, hele, no. Tak on spadne jako. Ach jo. Hele, já skočím, jo, teďko. Tak jo. Abys to... Jsi hodnej. Šlápnou do prázdna. Limetka vyhrála. Já jsem nejsem zelený, já jsem limetkový. No, konečně vidíme tvoji barvu, že jo. Tak. Jsi prostě obyčejný žluťák. Jo, no. Ty tak super jo. Ztrácíš tyhle mapy. Tak přesně, to jsem si dal kvůli tomu. Tady, já jsem to vlastně nedořekl, tady oproti minulé hře, jsme hráli tu mapu v metru, mm-hmm. Není žádná taková, jakože, jak to říct, oká, chybička. Tady prostě jako v metru, když si dobře dopad, nebo ti to dobře smetlo, tak se furt mohl křížit, no. Tady jako... Tady jakmile padáš, tak prostě padáš. Ale tak jako to není pravda, že jo? Teď viděl jsi mě, že jo? Luko, spadni prosím tě nějak. A Luko spadl. Ale jako, já teda nevím, co se dělo v té první hře v tom akváriu, nebo první hře, ono to není první hra, ale po dlouhý době po první dlouhé hra. Době, jasně. Ano, tak jako co se dělo v tom akváriu, že tam to bylo fakt jako hodně vyrovnaný. Tadyhle to nějak jako nezvládáš, Lukáši, teda. Možná třeba postavama. Jakože máš samý blbý postavy, myslíš? Mongi. Jo. Ježišmarja. Co jsem to? Ježiš, no to. No to jsem to teda. Že jsem se radši nedržel. Mongi. Já jsem to malé upsnul. Jsem se zdržel to. Cože, jsi usnul nebo co? Hupsnul. Jo, hupsnul, jo. To tam nějaký mega tlustý, mega velký. Gang. Penus. Penus. Vole, ne, nepustím. Ne, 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 já nechci. To jsem skočil, ale to bude... Mongi. No jen tam pojď, vole. Jsme v loji. Ne, to přeskočíme. Jo, tak skákej ty, jo. Tak jo. Jsem tady! Ještě jsi to zavřel, dobrý. Já ti pomůžu nahoru. Jo, pomůžeš, fakt? Chyť se. Držím tě, držím. Kámo. Jej. Ajajaj. Hej, ne, ty vole, proč jsi pustil? To bylo asi instinkt. Já jsem chytil tady toho. Jo, on už se to dává. Už to nejde, vole. A on se nám asi chytil za to okno tady, nebo vždycky to šlo, když jsi dobře dopadal. Asi jo, no. Za tu římsu. Jo, asi jo, takže by to teda jako něco znamenalo. No tak jako hlavně mě překvapilo, co všechno na tom paneláku je, jako. Samozřejmě to nejsou ty samý výtahy, že jo, protože. No, jasně, no. Ale jakože,
Že tam dělej, vůbec jako jsou... taky, boxuj ho trošku, teď furt jenom mulko padáš. No je dobrý, hele, já to tady omlátím, jo. Já úplně se aspoň udržím. Hele, jak posilu. Posilu, břišáky, břišáky. Jo, tohle stranu, já bych se omlátil, jako. No, super, no. Jo. Ty jsi jsou hustý. Čekal. Jo. Včelička. Je. Dobrý. Plešatá včelička. To je hrozně vtipně. To je paně rozzáhra tohle sto, ty mogo. Ach jo, jau. Je, ale no takhle, jo. Jo, vole. Tak pojď, Dosko, kdo by mi držíš ruku? No dobře, tak asi ty. Asi já, co, ty vole. Jebe, k čemu ty andělský křídla? Jako k čemu? To nejsou přírodní křídla, já mám včelí, víš co. Ty vogo, Lukáši, 6-2? 6-2? Je to hodně rychlá. Ani to já nemůžeš svést na to, že mi to nezapočítalo ten jeden, tu jednu prohru, Lukáši. To prostě... Rychlý rukce, vole! Jak se říká, včelky jsou pilný. Jo. Já jsi čekat, jsi nějaká vosa. Ach jo. Dobrý to je si poslední. Dobrý si představit včely s takým knírem, ty voko. Nebo plnou, teda ne knírem, plnou jsem. Jak to prostě a zavadí o tu kytku, o ten jo, tvůj plnou. Ale přátelé, tohle může být konec, ty jo, co? No, to už. Takže doufám, že pokud je to konec, tak se vám to líbilo. Jej, tak to byla teda, to byla těžce zasloužená výhra, ty vogo. Okej, jsem tady, na prknech, jo. Skákej, a skákej. Nešlo to. Ach jo, to byla fakt prohráno, špatná. Mějte se krásně, budeme se těšit příště, čus.